Pali, tak první výhra v sezóně za 2 body. Jak hodnotíš dnešní zápas? Myslím si, že zápas byl zvládnutý dobře, hlavně po taktické stránce. Bylo vidět, že jsme se na to celý týden připravovali, na ten styl dobře, jak hrajou, jak se tím prezentují a přineslo to ovoce. Minutu před koncem jste ještě prohrávali 3-2. Popiš nám vyrovnávací gól z tvého pohledu. Tak měli jsme s tímhletím dorovnáváním zkušenosti už vlastně jako proti Boleslavi, když jsme dotahovali manko asi 3 gólů. Takže to pro nás nebylo nic nového, myslím si, že to nám taky hodně pomohlo a bylo to celkově sehraný dobře to powerplay. Myslím si, že jsme ho využili asi po 20 vteřinách nebo po kolika, takže je vidět, že když už takhle prohráváme, musíme dotahovat, tak je vidět, že v tomhle tu sílu máme a můžeme z toho těžit. Co si myslíš, že rozhodlo o vítězství Hradce v zápase? Myslím si, že po té první prohře tak se ten tým fakt semknul a všichni jsme hrozně chtěli vyhrát. Bylo to i vidět, že na té střídačce jsme se začali chovat líp, nepokřikovali jsme na nikoho, nervy jsme docela udrželi, si myslím. Sice to bylo vyhrocený, ale zvládli jsme to a myslím si, že to rozhodlo. Ty sám osobně jsi měl dneska v zápase 1+2. Jak hodnotíš svůj osobní výkon v dnešním zápase? Myslím si, že mi to hodně sedlo. Myslím si, že mi taky hodně pomohl gól hned v prvním střídání, kdy mi to tam Vojtaš hezky mě vyslal do breaku. A když mám takhle povedení první střídání, takže celý zápas se o toho odvíjí a hrálo se mi dobře dneska. Jak se ti dneska hrálo v nově složené formaci? Hrálo se mi dobře, vlastně s 2 klukama tak hraju i v Heřmaňáku, kde mám střídavý starty s Vojtou Šmídem a Vítěou Musílkem, s těma se mi hraje dobře. Hraju s nima už, dá se říct, 2. rokem a rozumíme si. S Dandou jsem loni taky hrával a Ondra Šír kvalitní hráč, takže myslím si, že jsme se dobře doplňovali a bylo to vidět. Super, díky za rozhovor. Díky.